jdeme na to. Co jsem to říkala předtím, mám to v ruce, jo, ten mobil, tady to je moje cvičební podložka. Jo. A tohle úplně miluju. Krásně si poležíme. Vychutnáme si ještě tu sušenku, prosím vás, jo. Bez ní já fakt nebudu dělat nic. A pak vám ukážu na můj playlist. Na sobě mám malinko make-upu, abyste se mě úplně nelekli. Já jsem před umytím hlavy, takže úplně ideální si ji spotit a pak ji umýt. Teď už jdem na to. Nezapomeneme se samozřejmě protáhnout. Opravdu začátek je o protažení, to znamená zahřátí organismu a pak můžeme vyvíjet nějakou aktivitu. Ať se vám video líbí a fakt si zacvičte. Nemusíte každý den, nemusíte furt, ale jednou za čas je to určitě fajn a já tady mám nějaký drobky. Pustíme si to na hlas a já pak už fakt nebudu mluvit a budu fakt jenom cvičit. Dělá teda videa pro Victoria's Secret, jenom abyste byli v obraze. Angel Butt Workout, prosím vás, se týká Angel Butt, jakože andělský zadek, protože dělá opravdu ty videa pro Victoria's Secret, tak vám to jdeme představit. Vydržte moment, jdeme na to. Now you can see this is a great exercise. This whole workout video can be done from your lounge. 4, 3, 2, 1. Okay, we're going to Tento cvik se jmenuje Fire Hydrant Kicks. So it's about this. Jakože čurápes. Stay with me. Stay with me. Keep that tummy pulled in too. Use your core for stability. Přitáhneme si nožku, natáhneme. A teď změna, jo, půl minuty cvičí každý cvik. Tak. Držíme postoj, 90 stupňů úhel ruce, žádný takhle, ani takhle. Krásně rovně. Co zvládnete? Já mám radši tohle. 2, 1. I can feel it burn. To znamená, cítím spalování, jo? Okay, keep it going. Keep it going. Feel it. You're getting hot. You're getting warm. Okay, let's flip over to the other side. In 5, 4, 3, 2, 1. Whew. You feel my glutes working. Vyměníme nohy, půl Is it minuty. working for you guys? It should be. Okay, come on, keep it going. Very own home. I'm showing you that right now. Come on, 10 seconds. Squeeze. 5, 4. No a aby mě neosočila, Okay, coming onto your side. že děláme na jejich videu, tak si uděláme svoje. Vydržte chvíli. Vítejte u videa z Creative Den, kdy si zacvičíme ten Fire Hydrant, kdy tomu můžeme říkat jak čurápejsek, jako já tomu říkám. Ručky, 90 stupňů, měla by být pevná podložka pod váma. Napneme nohu, vypneme, špičky napneme u nártu a zpátky. Nahoru, zpátky, nahoru, zpátky a dýcháme. Nádech s nohou nahoru, výdech dolů. Vyměníme nohy. A jdeme do rytmu hudby. Pomalejší tempo je kvalitnější na cvičení. Tak, jako minule jsme si ukazovali, ležíme si na holeních. Počkáme si na lepší hudbu a jdeme na to. Nádech, výdech. Zatancovat si před videem je trošku fajn, protože vy jakoby zahřejete. Je to na zadek. Klasika, co zná asi každej. Ležíme napnutý na podložce a zkoušíme se dotknout ty ruky. Ale samozřejmě budeme ležet na boku. A ruku třeba tak.
Spojíme ruce. Tlačíme si na ty kolena. Pérujeme si nožičky, protáhneme si je. Mezitím teda, když cvičíme, počkáme se zase na lepší hudbu. A já u toho prostě blbnu. Co nám trápí asi nejvíc, a to jsou ty partie zadku. Skrčíme se, ale nepokládáme kolena na podložku. Natáhneme a jedeme. Kolena ve vzduchu. Feel the burn? I love it. Nepokládáme kolena. Stačí. Tak, a pak na půl minuty stačí, bohatě stačí. Ručky, takhle, lehneme si, počkáme si. Napneme nárty a jdeme nahoru. Rovný záda, se zadkem srovnaný v jedné rovince, lopatky. Napíná se mi teď celé tělo. Dýcháme. Funguje to, můžete jenom takhle být půl minuty a zdá se, že neděláte nic, ale tělo vám vibruje celý. Nejlepší věc, co můžete pro svý tělo udělat, je půl minuty tohodle. Já už nemůžu. Takže se napijeme. Dáme si takovou pauzu na lepší hudbu. No a pak mám taky ráda asi něco. Posaďte si, jak je vám libo. Třeba takhle. Ruce. Takhle. Výdech. Nádech. Výdech. To stačí. Napínáme ruce, posilujeme paže, předloktí, prsty nemusíme moc a zpevněme dekolt. A důležitá je hydratace, no. Protože tam nebudeme posílat vodu, tak to moc nefunguje. Ještě jednou. No a v neposlední řadě teda, já jsem to nechtěl moc dávat do videa, jdeme na to. Tam jsem dala tu gumičku. Jo, kdo chce, může si lehnout, ale to nedoporučuji. My totiž děláme to nejlepší ještě. Krásně vyšla hudba. Kolínka, zadek co nejníž. Žádný takovýhle dřepy, taky dobrý, ale posilujete přední svalstvo, steheň my potřebujeme. A já jsem našla gumičku. Pomalu. Hluboký dřepy. Hluboký dřepy. Pomalu a rozjede se. Do rytmu hudby určitě. Takhle můžete taky vydržet a pérovat. Taky posilejte nožky. To nám jde o ten zadek. Můžeme se vydechat. Než bude lepší hudba. Tempo. Tak, a to je asi všechno. Užijte si to. Kdo má ručník. Já teda moc spocená nebejvám, ale doporučuji ho mít u sebe. Přátelé, mějte se krásně a užívejte si cvičení, protože to je jeden z dávky endorfínů. Endorfíny jsou hormony štěstí, který vyvolává v organismu právě cvičení neboli fitness, neboli workout, protahování, zpevňování. Říkejme tomu každý, jak chceme. Nepotřebujeme k tomu pernamentku do fitka, nepotřebujeme k tomu nejlepší hadry od nějakého Adidasu, já teda to mám neznačkový všechno, jdem to ještě procvičit. A to takhle, naprosto jednoduše, ruce známe každý a jdem.
aby to nebylo jednoduchý, tak si dáme nožky. Něco takového. Tak se mějte krásně a nemějte komplexy, nebuďme anorektičkama, nebuďme schizofreničkama, užívejme si život, máme jenom jeden. A brzo teda to moje video plánováno na 10.10. jsem se moc vydavá a už se u toho nenervuju, ale stříhám sama, takže bude hodně zajímavý. I love you guys. Guys neznamená jako miluju pány, když guy je jakoby muž, neplíst s gay. I love you guys, jako miluji vás lidi, jo? I don't like speaking English well and long because I'm Czech girl. Jsem Češka, moc nechci mluvit anglicky. 10 minut stačilo, mějte se krásně, užijte si, co jde a mějte se rádi, buď oba dva, nebo family, rodina, nebo sama sebe. Čau.